Praha hostila již po 7. mezinárodní fotbalový turnaj hráčů do 19 let GENERALI CEE Cup. Na několika pražských stadionech tak během největšího turnaje ve střední a východní Evropě měli diváci, ale i agenti a skauti možnost zhlédnout fotbalové naděje nejen evropských týmů, ale i manšaftu z Kanady. Je to akce, která jako se narodila 7 let zpátky a inspirace jsme vyčerpali italský turnaj ve Viareggio, takže jsme to chtěli dělat něco tady i v Praze, prostě celkem střední a východní Evropě a potom pomalu ten turnaj rostlo. České barvy na turnaji hájily týmy AC Sparta Praha a SK Slavie Praha. Dalšími účastníky turnaje byly již tradičně týmy FK Sarajevo, FC Akademie Panděv a FC Gior. K ním přibyly kvalitní týmy z Anglie Burnley, Leicester a Everton. Od našich sousedů ze Slovenska přijela Nitra, z Turecka velmi silný Altinordu, z rumunské Bukurešti Akademie Sport Team a až z Kanady tým Pro Stars FC. Týmy byly rozděleny do 4 skupin po 3 účastnících. Ve skupině A se tak střetly AC Sparta Praha, Burnley FC a Pro Stars FC. Úvodní zápas byl mezi vítězem 2 posledních ročníků pražskou Spartou a nováčkem z Anglie Burnley FC. I když Sparta kontrolovala hru, nováček se úřadujících šampionů nezalekl a Spartu do vyložených šancí moc nepouštěl. 10 minut před koncem ale přišel pro všechny přítomné šok. V ojedinělé šanci se ocitl útočník Fowler, který v prvním poločase trefil břevno, když utekl spartianským stoperům a pohodlně zasunul balón vedle brankáře Kotka. 0-1 pro Burnley a to byl i konečný výsledek. Sparta hned na úvod prohrála a stížila si cestu k postupu do semifinále. Sparta sice svůj druhý zápas proti Pro Stars vyhrála famózně 10-0, ale Burnley Kanaďany porazilo výsledkem 3-1 a postoupilo tak do semifinále. Ve skupině B se proti sobě utkali Everton FC, FC Akademie Panděv a dvojnásobný vítěz turné Eto Gior z Maďarska. V prvním utkání skupiny Everton remizoval s Akademií Panděv bez branek 0-0. Ve druhém zápase skupiny jsme sice již góly viděli, ale nakonec Panděv s maďarským Giorem remizoval 2-2. O postup ze skupiny si to tak rozdal Gior s Evertonem a utkání mělo jednoznačný průběh. Anglický tým vstřelil nejrychlejší gól na turnaji a šel za vítězstvím od první minuty a maďarskému týmu nakonec nastřílel 6 branek. Everton tak při své premiéře na turnaji doplnil v semifinále další anglický tým Burnley. Ve skupině C byl další tradiční účastník FK Sarajevo spolu s týmy z Leicester FC a FC Nitra. V úvodním utkání skupiny se utkal anglický Leicester s Nitrou. Po úrputném boji uspěl anglický tým, který dokázal využít tlak na začátku zápasu. O jediný gol zápasu, ale i první červenou kartu na turnaj se postaral kapitán Leicesteru George Heaven. Ve druhém utkání nastoupila Nitra proti Sarajevu. Slovenský tým potřeboval po jednogólové prohře s Leicesterem porazit bosenský tým, aby zachoval naději na postup. Ale blíž vítězství bylo Sarajevo, které neproměnilo pokutový kop. Zápas tak skončil bez branek 0-0. O vítězství ve skupině C se utkali FK Sarajevo a Leicester. Utkání vyšlo lépe hráčům bosenského klubu, kteří ani v druhém utkání neinkasovali. Proti Leicesteru jim pomohlo brzké vedení a po vítězství mohli slavit postup do bojů o medaile. Ve skupině D se představil druhý český zástupce SK Slavia Praha. Doplnili je týmy Akademie Sport Team a turecký Altinordu FK. Slavia do turnaje vstoupila vítězně, když výrazně přestřílela rumunskou Akademii Sport Team 6-0. Druhý z favoritů skupiny Altinordu FK svůj první zápas ve skupině proti Akademii Sport Team vyhrálo stejným výsledkem 6-0. Rozhodoval tedy vzájemný zápas Slavie s Altinordu. I přes převahu pražského celku tak do semifinále postoupilo turecké Altinordu, které v zápase ukázalo, jak důležitá je gólová efektivita při výsledku 3-1.
polovině turnaje byl na programu seminář od LF Scouting s názvem Tajemství a strategie scoutingu pro skauty a fotbalové funkcionáře. Hráči měli volný den, který zakončil slavnostní gala večer pro všechny účastníky v hotelu Internacional. Semifinálové duely přinesly souboj Burnley FC proti Altinordu FK a dalšího anglického celku Everton FC proti FK Sarajevo. V prvním semifinále se potkali týmy, které se do něho dostaly na úkor českých klubů. Mírnou převahu na hřišti stvrdilo Burnley gólem v 10. minutě. Standardní situaci z hlouby pole rozehrál McNeil. Younger vyhrával hlavičkový souboj a jeho přihrávku už neměl problém uklidit zblízka do brány Fowler. Altinordu se k vápnu prokombinovalo až v 64. minutě. Centr Pekera si ale zkušeně pokryl Bruce. O dvě minuty se skóre už změnilo. Jumeo zastavil ze strany pronikajícího Pekera jen za cenu faulu a Girmes dokázal poslat míč obloučkem přesně za Bruceova záda. Angličané v napínavém duelu sice neudrželi jednogólové vedení, ale suverénně ovládli úspěšný penaltový rozstřel. Do Ďolíčku se tak nepodívají turečtí Altinordu FK, kteří museli zkousnout první neúspěch na turnaji. Ve druhém semifinále se utkal Everton proti Sarajevu. Everton dostal od prvních minut svého soupeře pod tlak, který postupně vyústil v 6 branek a destrukci obrany Sarajeva. Za Everton skóroval dvakrát Sims. Talentovaný útočník tak nakročil k titulu nejlepšího střelce turnaje. Everton po druhé za sebou nasázel soupeři 6 branek a zaslouženě postoupil, aby ve finále poměřil síly s dalším anglickým celkem Burnley. Bosňany, kteří na turnaji inkasovali gól poprvé, tak čeká utkání s tureckým Altinordu o třetí místo. Do utkání o bronzovou medaili vstoupil lépe turecký tým, který díky penaltě vedl již od 4. minuty. Další branka přišla až ve druhém poločase, kdy tentokrát fauloval turecký hráč útočníka Sarajeva. Faulovaný Mustafič se rozhodl pokutový kop sám proměnit a nekompromisní střelou vyrovnal. Turečtí mladíci potřebovali 9 minut, než si vzali vedení zase zpátky. Favorizovaní Turci nakonec výhrou nad Sarajevem získali třetí místo, které ale vzhledem k jejich ambicím na začátku turnaje představuje určitě velké zklamání. O 5. místo se utkali jediní čeští účastníci Sparta a Slavia. I přes předvedenou opatrnou hru Sparta v derby jasně zvítězila 3-brankovým rozdílem, ale přesto je pro ně konečné 5. místo velkým zklamáním. Na předchozí 2 tituly v řadě letos navázat nedokázala. Den před finálovým soubojem trávil každý z týmů po svém. Burnley se rozhodlo nepolevit ze svého tréninkového nasazení, které jim trenér Denny Kadamertery naordinoval již od začátku turnaje. Ten má zajímavý příběh. Svých největších úspěchů v kariéře dosáhl právě v týmu finálového rivala Evertonu. Everton, as everybody probably knows, is the club where I started my career and the largest part of my success is and also being in their shoes as a young lad coming through. I played in tournaments 22 years ago now, fought for Everton abroad. And now I've got a fantastic opportunity to lead obviously our group into a tournament in the final against Everton, so it is a little bit special for me personally, but I treat every game, and I ask the lads to try and treat every game as though it doesn't matter who the opposition is, we want to go and win. Na finále se také těšil obránce Richard Taylor z Nigérie. Tomu Burnley před pár měsíci nabídlo vůbec první profesionální kontrakt v kariéře a tak si hru na turnaji náležitě užíval. From a young age I've been playing football, but I found it really hard, but worked with a couple of people to get me into the academies and that, but I tried for such a long time, didn't work, but luckily Burnley took me in a few months back. Went on trial with them for a few months, luckily I got in, offered me a scholarship. To Everton zvolil jinou taktiku, regeneraci. Hráči tak dostali volno a mohli si prohlédnout krásy Prahy. Tu obdivoval i obránce Jordan Cork, který hraje za Everton již od svých 7 let a je to tak klub jeho srdce. Been there since 7, it's a long time and been a lot of ups and downs, but just glad to come through it now and in the under 18, so yeah, I'm really enjoying it, yeah. Burnley are a decent side, but we definitely think we can beat them and just got to go into it with confidence and prepare well and should get the win, yeah, and bring the trophy home.
Finále Generali CEE Cup 2017 se koná po pátý v stadionu Ďolíčku. Spolupráce s klubem Bohemians 1925 si velmi vážíme. Doufáme, že finále přiláká velký počet fanoušků a těšíme se na souboj anglický týmu. Praha 10 v podstatě podporuje všechny druhy sportu a jakýkoliv mezinárodní a konkrétně mládežnický turnaje jsou pro městskou část hodně důležitý. Součástí finálového dne byl již tradiční dětský den, který se konal ve spolupráci se společností Living Solution. Děti si mohly vyzkoušet fotbalové dovednosti na několika stanovištích a ochutnat pocit hráče na prvoligovém trávníku. Jsme rádi, že jsme se stali partnery Living Solution Kids Day v rámci turnaje CEE Cup. Bylo zde hodně dětí a podle jejich reakcí si myslím, že se jim to velmi líbilo. Je to dobrý a sranda a dobré, že tady mají i svačiny a tak dále, takže je to libový. Bylo to tady fajn, hráli jsme si fotbal, něco jsme vyzkoušeli, nějaké cvičení. I přes neúčast českých týmů tak finále přilákalo do vršovického Ďolíčku velké množství fanoušků. Celý turnaj má také charitativní rozměr, o kterém nám více řekne Pavla Gomba z UNICEF. Jsme rádi, že vlastně i v Česku díky CEE Cupu můžeme v spojení UNICEF a FEPAL rozvíjet. Vlastně ten výtěžek bude použit na velmi konkrétní věc a to jsou kozy, které slouží vlastně jako zajištění takové trvalé obživy pro ty nejchudší rodiny, pro sirotky. Slavnostní začátek zápasu obstarala čestný výkopem britská velvyslankyně v České republice Jan Thompsonová. I think British football is in great shape and I'm really proud that British teams were playing in this cup and that there are two British teams in the final. It's fantastic. Everton do utkání vstoupil aktivněji a zároveň Burnley nepouštěl do vyložených šancí. První branku zápasu vstřelil Everton, když Ozonidis nakopl míč někde od půlící čáry až do soupeřovy 16, kde hlavičkový souboj vyhrál Sims pro Warrena, který neměl problém poslat míč po zemi ke vzdálenější tyči. O minutu později slavili hráči liverpoolského klubu znovu. Dlouhý pas středem hřiště dostal Sims, který suverénně poslal míč mimo dosah Bruce. Karamelky vedení spolehlivě držely, byly lepší na balónu a soupeře k ničemu nepouštěli. Hru ovládl boj o střed hřiště. Houževnatý a bojovný fotbal ale šance dlouho nepřinášel. Skóre se měnilo až čtvrt hodiny před koncem. Standardní situace v podání hráčů Burnley se odrazila od ruky jednoho z evertonských obránců přímo k Fowlerovi. Hráč, který měl zafačovanou hlavu kvůli předchozímu tvrdému střetu, neměl problém poslat míč ze 2 metrů přímo do sítě. Byla to mimochodem první branka v sítě Evertonu během celého turnaje. Jenže naděje Burnley na vyrovnání pohasla téměř v zápětí. Za necelé 2 minuty totiž vystihl Gordon špatnou přihrávku soupeřovi obrany, s přehledem předložil míč Warrenovi. Proti jeho tečované střele neměl Bruce žádnou šanci zasáhnout. I přes zjevnou snahu se zápasem něco udělat se mladíci Burnley k žádné další příležitosti, jak utkání zdramatizovat, nedostali. Týdenní maraton zápasů největšího turnaje hráčů do 19 let ve střední Evropě patřil mladíkům z Liverpoolu, kteří celý turnaj opanovali s úctyhodným skóre 15-1. Agenty i diváky v hledišti zaujal její 6-gólový střelec Ellis Sims, skvělý tvůrce hry Anthony Gordon, ale i obrana, která ve 4 zápasech inkasovala pouze 1 branku. Účast anglických týmů znovu ukázala velkou kvalitu tohoto turnaje. Sparta a Slávie se ani nedostali závěreční 4, co svědčí o kvalitě mezinárodních týmů. Myslím si, že dalším skvělým týmem, který tady byl a prezentoval se velice dobrou hrou, byli Altinordu, turecký vlastně mistr pro slovenské kategorie. Bylo opravdu na co se koukat. 7. ročník turnaje Generali CEE Cup se vydařil a budeme se na vás těšit opět za rok v roce 2018.